Takže čau, tady je Nefosík, Disipade a já vás vítám u dalšího videa. Tentokrát to bude Chubby Bunny Challenge with my buff Filip, že? A teda máme tady tyhle marshmallowny. Seženete je v Lidlu, žádná reklama. Nežer to, nebudeš mít nic. Tady máme misku, když jsme se zgrcali a myslím, na pravidla. Jo, bohužel jo. Tak jo, tak můžeme jít na to, já začnu, jo. Tak jo. Ty krása. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Ok, jedna. Ty krása, ten Chubby Bunny. Chubby Bunny. Je to? Já to neklastil, asi teda tady tak do toho. Ty krása, A když to tam vyfrusne, tak se to tady sbírá po celé zemi. Radši to sníz. No, říkej. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Já mám velkou pusu, víš? Právě nám někdo dá zvuku. No říkej. Re. Tak už. Dobře, to nejde. Vyhrál jsem, kdo vyhrál? No, dobře, ty. Je to tady v misce všechno. Ty marshmallowny jsou hrozně velký. Tak já si celý možná žláda, já si musím umýt ruce. Nic. Už jsem se zgrcal. Ale do misky. Pane bože, to bylo hrozný. To je v pohodě. Tak když to žuváš. Benny. Já jsem vyhrál. Jo, Filip je dobrý. Skončíte teda, jo? On má větší pusu. Janečku, Je to v místce. pojď z toho tady. Bene, fuj. Vypni to. Já to vypni, ne, ty to neumíš. Toto taky nechaj být a pojď tam za náma důle, Jady. Šup. Bene, nech to. Že tady už s něma nechceš být ani. Co? Tak jo. Tak to zde nech. Tohle bylo teda moje video, Chubby Bunny Challenge with Filip, který vyhrál. Myslím, že dostal do té huby 4, takže bylo to 4, ale já jsem to potom už vyflusnul. Nemám světlo, už jo. Takže díky za sledování, potěší mě like, odběr, koment a čus!